Jasně. Kde je ta slečina? Máme málo času. Se podívej. Řekl jsem, že chci svačinu. To je svačina. Tohle u mě není žádná svačina. To je svačina pro každýho. Pro každýho snad, ale pro mě ne. To jste si teda pomohl. Já si nepotřebuju pomáhat, já tady sklízím obilí. Ostatní musí pomáhat mě. A s tímhle upalujte domů a koukejte přivést pořádnou svačinu pro člověka, který tady na vás dře. A tohle to si můžete sníst sama. Tak, kluci, tady někdo hraje fotbal s krybiňákama.